krásný večer. Ve hře Euromiliony byla dnes, 24. listopadu 2012, za přítomnosti státního dozoru a notáře vylosována tato čísla. První osudí 2, 7, 8, 10, 19, 24 a 34. Ze druhého osudí číslo 3. Nyní se podíváme na tabulku předpokládaných výher. Všem šťastným výhercům gratulujeme a v příští hře hrajeme o úžasný jackpot 169 milionů 600 tisíc korun. Nezapomeňte, že i vaše sny se mohou splnit.